Arthur Conan Doyle, Dobrodružství Sherlocka Holmesa, Případ totožnosti. Můj milý příteli, pravil Sherlock Holmes, když jsme tak jednou seděli v jeho domě, každý po jedné straně krbu. Lidská fantazie dovede vytvářet divy, ale život je vždycky nekonečně složitější. Vždyť my bychom si ani neodvážili vymyslet něco takového, co patří k docela všedním úkazům lidské existence. Kdybychom teď mohli ruku v ruce vyletět oknem, vznášet se nad tímto nesmírným městem, opatrně nadzvihovat střechy a nahlížet do všech těch podivných příběhů, které se pod nimi odehrávají, do zvláštních náhod, piklů, skřížených plánů, intriků a neuvěřitelných řetězů událostí, tak, jak se táhnou celými generacemi a vedou k naprosto podivným výsledkům, působila by vedle nich veškerá románová díla se svými konvencemi a předem jasnými závěry naprosto vyčpěle a zbytečně. A přesto o tom nejsem přesvědčen, odpověděl jsem. Vždyť všechny ty případy, o nich se dovídáme z novin, jsou obvykle zcela prostomyslné a obyčejné. V našich policejních zprávách je realismus posunut až na samé hranice únosnosti a přece musíme přiznat, že nevede k nikterak úchvatným či inspirujícím výsledkům. Kdo chce dosáhnout realistického účinku, neobejde se bez jistého výběru a lecos musí i zamlčet, poznamenal Holmes. To postrádají naše policejní zprávy, které si všímají daleko víc nejbanálnějších poznámek pana soudce než podrobností, z nichž by pozorovatel mohl vytušit pravé jádro celého případu. Kdybychom byli závislí jen na takovém čtení, nepřipadalo by nám nic nepřirozenější než zcela všední události. Usmál jsem se a zavrtěl hlavou. Docela chápu, že se na to tak díváte, řekl jsem. Jako neoficiální rádce a pomocník každého, kdo si již vůbec neví rady, kdekoliv v zemích tří kontinentů, setkáváte se se samými zvláštními a bizarními jevy. Ale co třeba tady? Sebral jsem ze země ranní noviny. Co, když si to zkusíme trochu ověřit praxí? Přečtu vám první titulek, který mi padl do oka. Kruté jednání s manželkou. Je u toho tu vytištěno na půl sloupce, ale ani to nemusím číst a předem už jasně vím, oč tam jde. Je v tom samozřejmě nevěra, pití, rány, modřiny, soucitná sestra nebo domácí. Něco tak primitivního bys nedokázal vymyslet ani ten nejprimitivnější pisálek. Ten příklad vaše argumenty bohužel příliš nepodpoří, pravil Holmes, když si ode mne bral noviny a nahlížel do nich. Jde o rozvod manželů Dundasových a zcela náhodou jsem v souvislosti s ním vyjasňoval některé menší podrobnosti. Manžel byl abstinent, o žádnou jinou ženu se nezajímal a manželka si na něj stěžovala, protože si vyndával po každém jídle umělý chrup a házel jim po ní, což, jak jistě uznáte, by průměrného vypravěče hned tak nenapadlo. Ale poslušte si trošku šňupacího tabáku, doktore, a uznejte, že jsem váš příklad pěkně vyvrátil. Přidržel přede mnou krabičku se šňupacím tabákem, která byla ze starého zlata a uprostřed víčka měla obrovský ametyst.
Svou nádherou se tak odrážela od domácích zvyklostí Sherlocka Holmesa a jeho prostého způsobu života, že jsem se nezdržel poznámky. Ale vždyť já pozapomněl, že jsme se pár dní neviděli, řekl Holmes. Je to malý dáreček od českého krále jako pozornost za pomoc, kterou jsem mu poskytl v případě fotografie Ireny Adlerové. A co ten prsten? Zeptal jsem se a zahleděl se na překrásný briliant, který mu zářil na prstě. Ten je od holandské královské rodiny, avšak záležitost, v níž jsem jí pomáhal, je povahy tak delikátní, že se s tím nemohu svěřit ani vám, třeba že jste tak laskavě zaznamenal některé mé menší problémky. Zabýváte se teď něčím? Optal jsem se ho se zájmem. Asi tak 10-12 případy, ale žádný z nich není zvlášť výrazný ani zajímavý. Chápete jistě, svůj význam pro mne mají, ale nijak zvlášť mne nepřitahují. Stejně jsem přišel již na to, že pro pozorování a pohotové rozbory příčin a následků, které dodávají takového kouzla detektivnímu pátrání, mi daleko spíše skýtají pole působnosti zcela nevýznamné záležitosti. Těžší zločiny bývají většinou jednoduché, neboť čím větší zločin, tím mívá obvykle průhlednější motiv. Na svých nových případech pro mne není nic zvláště pozoruhodného, až snad na jednu trošku složitější záležitost, která mi byla hlášena z Marseille. Není však vyloučeno, že za pár minut se naskytne něco lepšího, protože, nemýlím-li se, přichází právě jedna z mých klientek. Vstal z křesla, zastavil se mezi rozhrnutými závěsy a zadíval se do nevýrazné, neurčitě zbarvené londýnské ulice. Pohlédl jsem mu přes rameno a spatřil, jak na protějším chodníku stojí urostlá žena s těžkým kožešinovým boa přes ramena a v klobouku s dlouhým zatočeným červeným perem a s širokou krempou nasazeným přes ucho, jako když se vévodkyně z Devonu rozhodne vypadat trochu koketně. Spod tohoto neodolatelného výtvoru žena nesměle a váhavě pokukovala k našim oknům, nejistě přešlapovala a v prstech si neklidně pohrávala s koženými rukavicemi. Pak se najednou vrhla vpřed jako plavec, který se odrazí od břehu, přeběhla ulici a v zápětí jsme zaslechli prudké zazvonění. Takové příznaky znám, řekl Holmes a zahodil cigaretu do ohně. Jakmile někdo postává na chodníku, znamená to, že jde o affaire de cœur. Ráda by se poradila, ale není si tak docela jistá, nejde-li o záležitost příliš delikátní, než aby se s ní někomu vůbec svěřovala. A přece i tady musíme rozlišovat. Když některé ženě těžce ublíží muž, žena již neváhá a obvyklým symptomem pak bývá stržená šňůra od zvonku. V našem případě lze usuzovat, že jde sice o záležitost srdeční, ale dívka, že není zvlášť rozlobená, za to spíše zmatená a zarmoucená. Ale již přichází osobně a jistě rozpílí naše pochybnosti. Ještě ani nedomluvil a ozvalo se zaťukání na dveře. Vstoupil mladý sluha v livreji a ohlásil slečnu Marii Sutherlandovou, která se tyčila za jeho drobnou postavou jak obchodní loď, plující pod plnými plachtami za člunkem lodivoda. Sherlock Holmes ji uvítal se svou příslovečnou nenucenou dvorností, zavřel za ní dveře a úklonou jí pokynul, aby se posadila do křesla a jak již měl ve zvyku, pozorně a zamyšleně si ji prohlížel. Nezdá se vám, řekl, že vás při vaší krátkozrakosti tolik psaní na stroji poněkud namáhá?
Ze začátku mne unavovalo, přiznala. Ale teď už se nemusím tolik dívat a vím, kde jsou která písmena. Náhle si uvědomila plný dosah jeho slov, prudce sebou trhla a jak k němu vzhlédla, zračil se jí na širokém, dobromyslném obličeji strach i úžas. Vy jste již o mě slyšel, pane Holmesi, zvolala. Jak jinak byste to všechno věděl? S tím si nelámte hlavu, řekl Holmes se smíchem. Musím již lecos vědět, vždyť je to moje povolání. Možná, že jsem se naučil všímat si maličkostí, které druzí přehlédnou. Proč byste se jinak se mnou přišla vůbec radit? Přišla jsem za vámi, pane, protože jsem od vás slyšela od paní Etheridgeové, které jste tak snadno pomohl najít manžela, když už ho policie a všichni ostatní pokládali za mrtvého. Ach, pane Holmesi, kdybyste tak pomohl i mně. Nejsem bohatá, ale kromě toho mála, co si vydělám psaním na stroji, mám ještě k dobru 100 liber ročně a dala bych všechno jen za to, kdybych se dověděla, co se stalo s panem Housmerem Angelem. Proč jste se mnou přišla poradit tak narychlo? Zeptal se Holmes se špičkami prstů zaklíněnými do sebe a s očima upřenýma ke stropu. V nepříliš bystrém obličeji slečny Marie Sutherlandové se znovu objevilo zděšení. Ano, vyběhla jsem z domu ve spěchu, uznala naše klientka, protože mě rozlobilo, jak bere pan Windybank, to je můj otec, všechno na lehkou váhu. Odmítal jít na policii a nechtěl jít ani za vámi. A když se tak pořád k ničemu neměl a tvrdil, že se přece nic zlého nestalo, rozčílila jsem se a pustila jsem se rovnou k vám. Váš otec? Řekl Holmes. Jistě spíš otčím, když se jinak jmenuje. Ach ano, můj otčím. Říká mu otče, i když je to trochu k smíchu, protože je o 5 let starší než já. A matka je naživu? Ale ano, naživu a jenom kvete. Moc velkou radost jsem neměla, pane Holmesi, když se tak brzy po otcově smrti znovu provdala a ještě za muže, který je skoro o 15 let mladší než ona. Tatínek měl klempírství na Tottenham Court Road a nechal po sobě dobře zavedený podnik a maminka ho vedla dál s naším mistrem panem Hardin. Jenže když se k nám pan Windybank nastěhoval, donutil ji, aby krám prodala, protože mu jako obchodnímu cestujícímu s vínem nebyl dost dobrý. Dostali za postoupení celé firmy se vším jiným vybavením 4700 liber, což bylo o moc méně, než by byl získal tatínek, kdyby byl ještě naživu. Čekal jsem, že Sherlock Holmes začne při tom nesouvislém a napřeskáčku vyprávěném příběhu ztrácet trpělivost, ale naopak poslouchal s nejsoustředěnější pozorností. Váš malý příjem pochází z tohoto podniku? Zeptal se. Ale kdepak, pane, ten s tím nemá vůbec nic společného. Odkázal mi jej můj strýček Ned z Aucklandu. Je uložen v novozélandských akciích, které mi nesou 4,5%. Akcií je za 2,5 tisíce liber, ale vybírat si smím jen úroky. Nesmírně mne zajímáte, pravil Holmes. A když už pobíráte tolik jako 100 liber ročně a ještě si navíc vyděláváte, jistě si také trochu zacestujete a ledacos si můžete dopřát. Pokud vím, může svobodná dáma docela dobře žít i při příjmu asi 60 liber. Vystačila bych s mnohem menším příjmem, pane Holmesi, ale jistě pochopíte, že dokud bydlím doma, nechci být nikomu na obtíž, takže pokud ještě žijí u otčíma a matky, používají mé peníze oni. Pan Windybank
Vybírá každého čtvrt roku mé úroky a předává je matce a já vyjdu docela dobře s tím, co si vydělám opisováním. Vynáší mi 2 pence za stránku a někdy napíši i 15 až 20 stránek denně. Vysvětlila jste mi svou situaci naprosto jasně, řekl Holmes. Toto je můj přítel doktor Watson, před kterým můžete mluvit stejně otevřeně jako přede mnou. Vyprávějte nám teď laskavě o své známosti s panem Housemanem Angelem. Sečna Sutherlandová se zarděla a rozpačitě si pohrávala s lemem kabátku. Seznámila jsem se s ním na klempířském bále, řekla. Když byl tatínek ještě naživu, dostával vždycky lístky a potom si vzpomněli i na nás a posílali je mé mamince. Pan Windibank si nepřál, abychom někam chodili. Jak jsem se zmínila, že bych si vyšla třeba jen do nedělní školy, strašně se rozčílil. Ale tentokrát jsem se rozhodla, že půjdu a také jsem na tom trvala, protože neměl přece právo mi něco zakazovat. Vymlouval mi, že se nehodí, abychom se stýkali s takovými lidmi, když tam, prosím vás, byli všichni tatínkovi známí. A tvrdil, že nemám co na sebe a já zatím ještě ani nevytáhla ty nové červené plyšové šaty ze skříně. Když se mnou nic nepořídil, odjel alespoň na obchodní cestu do Francie, ale my jsme šli na ples s maminkou a s námi pan Hardy, co u nás býval mistrem v obchodě. A tak jsem se seznámila s panem Housem Angelem. Když se pan Windibank vrátil z Francie, jistě byl velmi rozněván, že jste šli na ples, poznamenal Holmes. Ne, přijal to celkem dobře. Ještě si pamatuji, jak se jen zasmál, pokrčil rameny a prohlásil, že ženské nemá cenu nic zakazovat, protože si stejně nakonec prosadí svou. Ach tak. Pokud tomu tedy rozumím, seznámila jste se na klempířském plese s pánem, který se jmenoval Housemer Angel. Ano, pane. Seznámili jsme se na plese a druhý den se u nás pan Angel zastavil, aby se přeptal, zda jsme se dostali v pořádku domů a pak jsme jej vídali s matkou. Vlastně, abych pravdu řekla, pane Holmesi, dvakrát jsem se s ním setkala sama. A vyšli jsme si na procházku, jenže potom se vrátil otec a pan Housemer Angel k nám již nemohl. A proč ne? Víte, otec nic takového nesnáší. Pokud se tomu jen trochu může vyhnout, nikdy k nám nikoho nezve a vždycky říká, že žena má být spokojená uprostřed rodiny. Jenže já vysvětlovala mamince, že každá žena touží po vlastní rodině a že já ještě žádnou nemám. A co pan Housemer Angel? Ani se nepokusil znovu s vámi setkat? Ale ano, otec měl zase odjet na týden do Francie a Housemer mi napsal, že by bylo jistější a vhodnější, kdybychom se viděli, až můj otec odjede. Zatím, že si prý můžeme psát, ale také mi každý den napsal. Vybírala jsem si dopisy ráno, aby otec o ničem nevěděl. To už jste byla s tím pánem zasnoubena? Ach ano, pane Holmesi, zasnoubili jsme se hned po první procházce. Housemer, vlastně pan Angel, byl pokladníkem v bance na Leadenhall Street a v které kanceláři? To je horší, pane Holmesi, já nevím. A kde tedy bydlel? Přestával v bance. Vy neznáte jeho adresu? Ne, jenže to bylo na Leadenhall Street. Kam jste mu tedy posílala ty dopisy? Na poštu Leadenhall Street, poste restante. Říkal, že kdyby mu docházeli do banky, všichni ostatní úředníci by si ho dobírali, že si píše s dámou. A tak se mu nabídla, že bych mu psala na stroji, jako píše on mně. Jenže on o tom nechtěl slyšet a vysvětloval mi, že když mu píši sama, jsou to dopisy přímo ode mne. Ale kdyby byly psané na stroji, vždycky by se mu zdálo, že stroj stojí mezi námi. Aspoň vidíte, pane Holmesi, jak mě měl rád a jak dovedl myslet i na maličkosti.
Však to o něm také mnohé napovídá, řekl Holmes. Dávno zastávám zásadu, že maličkosti bývají zdaleka nejdůležitější. Nemohla byste se rozpomenout ještě na nějaké maličkosti o panu Holmesu Angelovi? Byl velmi ostýchavý, pane Holmesi. Raději se se mnou scházel večer než za denního světla. Říkal, že nechce být za nic na světě nápadný. Choval se velmi zdrženlivě, jako pravý gentleman. I hlas měl takový jemný. Vyprávěl mi, že jako dítě mýval často angíny a zduřelé mandle a od té doby měl asi něco s krkem. Mluvil váhavě a pořád šeptem. Vždycky byl dobře oblečen, velmi pořádně a jednoduše. Ale na oči byl slabý, zrovna tak jako já, protože nesnášel ostré světlo a nosil tmavé brýle. Dobrá, a co se stalo, když se váš otčím, pan Windibank, opět rozjel do Francie? Pan Housmer Angel k nám tehdy zašel znovu a navrhl mi, abychom se vzali, než se můj otec vrátí. Strašně naléhal a přinutil mě, abych mu přísahal s rukama na Bibli, že ať se stane, co se stane, zůstanu mu navždy věrná. Maminka mu schvalovala, že mě tak nutí přísahat a říkala, že je z toho vidět, jak vášnivě mě miluje. Vůbec mu byla na počátku velmi nakloněná a vlastně si na něj potrpěla skoro víc než já. Když se pak dohadovali, jak se příští týden vezmeme, začala jsem se ptát, co tomu řekne otec, ale oni mě oba přemlouvali, ať se na otce neohlížím a přiznám se mu, až bude po všem. Maminka mi slíbila, že to s ním nějak urovná. Víte, pane Holmesi, moc se mi to nezamlouvalo. Nevěděla jsem sice, proč bych ho měla vůbec žádat o svolení, když je jen o pár let starší než já. Ale nechtěla jsem podniknout nic za jeho zády. A tak jsem mu napsala do Bordeaux, kde má jeho firma francouzskou filiálku, ale v den, když jsem se vdávala, mi přišel dopis zpátky. Pan Windibank jej tedy vůbec nedostal? Ne, pane. Odjel do Anglie těsně před tím, než psaní došlo. Ale, jaká to smůla. Svatba byla tedy sjednána na pátek. Měla se konat v kostele? Ano, pane, ale ve vší tichosti. Měli jsme se brát v kostele svatého spasitele nedaleko King's Cross a potom posnídat v hotelu u svatého Pankráce. Housmr pro nás přijel fiakrem, ale protože jsme byli dvě, obě nás do něj usadil a sám nastoupil do většího kočáru jediné drožky, která náhodou ještě stála v ulici. Přijeli jsme do kostela první a když dorazil i kočár, čekali jsme, že Housmr vystoupí. Ale on se ani neukázal a tak se stoupil drožkář, podíval se dovnitř a tam nikdo. Drožkář se podivoval, že si neumí vůbec představit, kam se Housmer poděl, protože ho na vlastní oči viděl nastupovat do drožky. To bylo minulý pátek, pane Holmesi, a od té doby jsem ho neviděla, ani jsem se o něm nic nedoslechla, takže vůbec nechápu, co se s ním stalo. Zdá se mi, že jste byla hanebně oklamána, pravil Holmes. Ach ne, pane, pan Angel byl ke mně hodný a laskavý a nikdy by mě byl takto neopustil. Vždyť mi ještě celé ráno domlouval, že ať se děje, co se děje, musí mu zůstat věrná a že i kdyby se stalo něco zcela nepředvídatelného, co by nás chraň Bůh rozdělilo, má mít navždycky na paměti, že jsem mu přísahala a že dříve či později mě bude žádat, abych svůj slib splnila. Zdálo se mi, že jsou to dost divné hovory o svatební den, ale co se pak stalo, jen vysvětluje, že nebyly plané. To rozhodně. Domníváte se tedy, že ho postihlo nějaké nepředvídatelné neštěstí? Ano, pane, myslím, že se obával nějakého nebezpečí, jinak by byl tak asi nemluvil. A čeho se bál, to se zřejmě také splnilo. A vy nemáte ani tušení, co by to mohlo být. Vůbec ne.
Ještě na něco se vás zeptám. Jak přijala celou událost vaše matka? Zlobila se a nařídila mi, abych už o tom nikdy nemluvila. A váš otec? Svěřila jste se mu s tím? Ano, a zřejmě si stejně jako já myslel, že se určitě něco stalo a že se mi Housmer znovu ozve. Divil se, jaký by mohl mít kdo zájem takhle mě přivést až ke kostelním dveřím a pak mě tam nechat stát. Kdyby si ode mne vypůjčil peníze nebo si mě vzal a získal tak na moje příjmy nárok, byl by snad mohl mít nějaký důvod. Ale Housmerovi na penězích vůbec nezáleželo a nechtěl ode mne nikdy ani penci. Jenže co se mu jenom mohlo stát a proč si ani nemůžeme napsat? Jen na to pomyslím, div nezešílím a v noci oka nezamhouřím. Vytáhla z rukávu kapesníček a prudce se do něj rozplakala. Podívám se na váš případ, řekl Holmes a povstal. A jistě nakonec dojdeme k určitým závěrům. Nechte teď celou tu tíhu na mě a raději už na to nemyslete. A hlavně radím vám, snažte se zapomenout na pana Housmera Angela, ať se vám vytratí z paměti stejně tak jako ze života. Myslíte si tedy, že už ho nikdy neuvidím? Obávám se, že ano. Ale co se mu asi stalo? Tuto otázku nechte laskavě v mých rukou. Rád bych měl jeho přesný popis a všechny dopisy, které mi můžete poskytnout. Dala jsem kvůli němu inzerát do sobotního čísla Chronicle, řekla slečna Sutherlandová. Tady je výstřižek a tady čtyři dopisy, které jsem od něj dostala. Děkuji vám. A vaše adresa? Leon Place 31, Cornwall. Adresu pana Angela jste, pokud vím, nikdy neznala. A kde pracuje váš otec? Je obchodním cestujícím u firmy Westhouse a Marbank, známých dovozců červeného vína ve Fenchurch Street. Děkuji vám. Vypověděla jste mi všechno naprosto jasně. Dokumenty mi tu nechte a pamatujte, co jsem vám radil. Snažte se, aby celý tento případ zůstal zapečetěnou knihou a již neovlivňoval váš další život. Jste velmi laskav, pane Holmesi, ale to nemohu. Zůstanu Housmerovi věrná. Budu ho čekat, dokud se mi nevrátí. I přes ten strašlivý klobouk a bezvýrazný obličej bylo v prosté víře naší návštěvnice, co si tak důstojného, že jsme se neubránili hlubokému respektu. Slečna Sutherlandová položila na stůl drobný svazeček dopisů a odešla se slibem, že přijde znovu, kdykoliv ji o to požádáme. Sherlock Holmes seděl chvíli mlčky, se špičkami prstů stále ještě zaklíněnými do sebe, nohy natažené před sebou a pohled upřený ke stropu. Pak sundal z police starou umaštěnou hliněnou dýmku, s kterou se tak často radíval, zapálil si ji, opřel se dozadu v křesle a jak tam tak seděl s výrazem nekonečného blaha ve tváři, stoupal od něj v pomalých kotoučcích hustý modrý dým. Ta dívka je docela pozoruhodný typ, poznamenal. Zaujala mě mnohem víc než celý ten její nepatrný problém, na které mimochodem není nic moc originálního. Prostudujete-li si mou kartotéku, najdete tam řadu podobných případů, například z Andoveru v roce 1877 a loni se něco obdobného událo v Hágu. Nápad je to sice starý, ale asi dvě maličkosti pro mne byly určité novou. Od dívky bychom se však mohli leccčemu přiučit. Zřejmě jste vyčetl mnohé, co mi zůstalo zcela neviditelné,
poznamenala jsem. Ani ne tak neviditelné jako nepovšimnuté, vocne. Nevěděl jste, na co se dívat, takže vám všechno podstatné uniklo. Nikdy vás nenaučím, abyste si uvědomil, jak důležité jsou rukávy, kolik toho dovedou vypovědět nehty a co všechno se tají třeba v tkaníčce od boty. Co jste vlastně vyvodil ze zrníšku té ženy? Popište mi. Měla na hlavě klobouk břidlicové barvy s cihlově červeným perem. Kabátek měla černý, politý červenými korálky a lemovaný drobným ebenově černým zdobením. Šaty měla hnědé, spíš trochu tmavší než kávové a kolem krku a rukávů zdobené temně červeným plyšem. Rukavice měla šedavé, na pravém ukazováčku prodřené. Bot jsem si nevšiml. V uších měla drobné, kulaté, vysací náušnice ze zlata a vůbec působila docela blahobytným dojmem. Ale spíš takovým obyčejným, zápecnickým, jako když si s ničím moc hlavu neláme. Sherlock Holmes tiše zatleskal a pobaveně se zasmál. Na mou věru, Watsone, vy ale děláte pokroky. Teď jste si vedl v skutku výtečně. Ušlo vám sice všechno ostatní, co bylo jen trochu důležité, ale na správnou metodu jste již přišel a máte výborný postřeh pro barvy. Jen se však nikdy nespoléhejte na celkový dojem, chlapče, a vnímejte spíše podrobnosti. Já se vždycky ženě podívám nejdřív na rukávy. U muže je vhodnější povšimnout si kolen od kalhot. Jak jste postřehl, měla ta žena rukávy lemované plyšem, což je látka, která nejlépe zachovává stopy. Nádherně se jí rýsovala dvojitá čára nad zápěstím, jímž se jako taková císařská opírá o stůl. Šití na ručně poháněném stroji zanechává podobnou stopu, ale pouze na levé paži, na straně vzdálené palce a ne přímo na nejširším místě, jak tomu bylo u slečny Sutherlandové. Pohlédl jsem jí pak do obličeje a když jsem viděl, jak má po obou stranách nosu vytlačené prohlubeninky po skřipci, odhodlal jsem se k poznámce o psaní na stroji, která ji zřejmě tak překvapila. Mě překvapila také, ale vždyť to přímo bylo do očí. Velice mě pak zarazilo a zároveň zaujalo, když jsem pohlédl dolů a spatřil, že má na sobě vysoké střevíce, které si nejsou tak zcela nepodobné, ale přece jen patří každá k jinému páru. Jedna má špičku trochu zdobenou a druhá docela hladkou. Navíc měla naše návštěvnice jednu botu zapnutou jen na dva dolní knoflíčky z pěti a druhou na první, třetí a pátý. Když vidím mladou, jinak docela pěkně oblečenou ženu, jak vyjde z domu v každé botě jiné a ještě je má jen na půl zapnuté, není třeba zvláštního uvažování, abych pochopil, že vyběhla zcela značně narychlo. A co ještě? Zeptal jsem se nesmírně zaujat, jako mne ostatně vždycky zaujmou pronikavé postřehy mého přítele. Mimo to jsem si povšiml, že než odešla z domu, napsala zřejmě ještě nějaký vzkaz, ale teprve, když byla již docela oblečená. Neušlo vám, že měla pravou rukavici na ukazováčku prodřenou, ale zřejmě jste nepostřehl, že jí na rukavici a na prstě zůstala skvrna po fialovém inkoustu. Psala zřejmě ve spěchu a namočila pero až příliš hluboko. Bylo to nepochybně dnes ráno, jinak by jí na prsti nezůstala tak znatelná skvrna. To všechno je docela zábavné, i když poněkud elementární. Ale teď již musíme přejít opět k práci. Nepřečetl byste mi dopis od pana Holmesa Angela, tak, jak byl uveden v inzerátu? Přidržel jsem si u světla malý tištěný výstřižek, na kterém stálo toto.
Pohřešuje se od ranních hodin 14. tohoto měsíce pán jménem Housmer Angel, vysoký asi 5 stop a 7 palců, silné postavy, bledé pleti, černých vlasů, na temeni trochu prořídlých, s hustými licousy a knírem, v tmavých brýlích a trochu nejisté řeči. Když byl naposled viděn, měl na sobě černý žaket lemovaný hedvábím, černou vestu, náprstní hodinky se zlatým řetízkem, šedé kalhoty z hariského tvídu a na botách s pružnými okraji hnědé kamaše. Údajně byl zaměstnán v kanceláři na Leadenhall Street, kdo by o něm mohl podat a tak dále a tak dále. To by stačilo, řekl Holmes. Pokud jde o dopisy, jsou úplně banální, řekl, jak se probíral papíry. O panu Angelovi se z ní nedovíme naprosto nic, ledaže jednou cituje Balzaka. Jedno však vás na nich jistě zarazí. Že jsou psané na stroji, poznamenal jsem. Nejen to, i podpis je psán strojem. Jen se podívejte na to droboučké úpravné Housmer Angel tady dole. Jak vidíte, má dopis datum, ale žádné záhlaví a místo adresy pouze Leadenhall Street, což mnoho neříká. Ovšem ta záležitost s podpisem je velmi výmluvná. Řekl bych, že víceméně určující. A co by měla určovat? Můj milý příteli, zřejmě si neuvědomujete, jak úzce souvisí tato maličkost s celým naším případem. Musím se přiznat, že nikoli, ledaže by snad chtěl Angel podpis zapřít, kdyby byl žalován pro porušení slibu. Ne, o nic takového tu nejde, ale teď napíši dva dopisy, které by celou věc měly vyřešit. Jeden je jisté firmě v City a druhý od čímu mladé dámy panu Windybankovi, kterého bych rád požádal, aby nás zítra v 6 večer navštívil. Nikterak věci neuškodí, začneme-li jednat s mužskými příbuznými. Nyní však, doktore, nemáme co na práci, dokud nedojdou odpovědi na naše psaní, takže můžeme zatím všechno uložit ad acta. Měl jsem mnoho důvodů, proč věřit v nejjemnější důmysl mého přítele a v jeho výjimečně energické jednání a byl jsem proto přesvědčen, že dobře ví, proč bere s takovou jistotou a lehkostí to podivuhodné tajemství, jehož vypátráním byl pověřen. Jen jedinkrát jsem zažil, že se mu něco nezdařilo, a to v případě českého krále a fotografie Ireny Adlerové. Ale když jsem se rozpomněl na tajuplnou záhodu v podpisu 4 a podivné okolnosti spojené se studií v Šarlatové, říkal jsem si, že by už muselo jít o věru nerozluštitelné tajemství, aby mu Sherlock Holmes nepřišel na kloub. Zanechal jsem ho tedy, když pořád ještě bafal ze své černé hliněné lůky, plně přesvědčen, že až k němu na zítří večer opět přijdu, bude již držet v rukou všechny klíče, které ho povedou k nalezení zmizelého ženicha slečny Marie Sutherlandové. Zatím však zaměstnával veškerou moji pozornost velice vážný případ mého oboru a celý následující den jsem proseděl u lůžka trpícího. Teprve v 6 hodin jsem se uvolnil, naskočil honem do fiakru a rozjel se do Baker Street pln obav, že přijdu již příliš pozdě a ničím nepřispěji k odhalení té malé záhady. Když jsem však přijel, Sherlock Holmes ještě podřimoval dlouhé hubené tělo stočené v útočišti křesla. Ohromující šiky lahviček a skumavek, pronikavě a čistě páchnoucí kyslinou chlorovodíkovou mi prozrazovaly, že strávil celý den nad chemickými pokusy, které přímo miloval. Vyřešili jste to tedy? Zeptal jsem se ho, sotva jsem vstoupil do dveří.
Ano, šlo o hydrosíran barnatý. Ale ne, to tajemství, zvolal jsem. Ach tak, myslel jsem na sůl, kterou tu právě rozebírám. Na celé té záležitosti pro mne nikdy nic záhadného nebylo, abych pravdu řekl. I když některé maličkosti mne na ní zaujaly. Mrzí mě jen jedno, že neexistuje zákon, který by trestal takového rošťáka. A kdo tedy byl a proč vlastně opustil slečnu Sutherlandovou ten pan Housmer Angel? Ještě jsem svoji otázku ani nedořekl a Sherlock Holmes ani nestačil otevřít ústa k odpovědi, když jsme v chodbě zaslechli těžké kroky a v zápětí se již ozvalo zaklepání na dveře. To je otčím té dívky, pan James Windibank, řekl Holmes. Napsal mi, že se v 6 u nás zastaví. Dále! Vstoupil muž střední, podsadité postavy, asi 30letý, čistě oholený, bledé pleti, uhlazeného, lichotivého chování, s nápadně ostrým, pronikavým pohledem v chladných šedých očích. Tázavě se po nás po obou podíval, odložil lesklý cylindr na příborník a s lehkou úklonou se posadil na nejbližší židli. Dobrý večer, pane Jamesi Windibanku, pravil Holmes. Domnívám se snad správně, že tento strojem psaný dopis, v němž jste si se mnou stanovil schůzku na 6. hodinu, pochází od vás. Ano, pane, omlouvám se, že jsem se poněkud zdržel, ale abych tak řekl, nejsem docela pánem svého času. Velmi mne mrzí, že vás slečna Sutherlandová obtěžovala takovou maličkostí, neboť jsem názoru, že špinavé prádlo se nemá prátí mimo dům. Přišla k vám úplně proti mé vůli, ale je to velice citová a impulzivní dívka, jak jste si patrně povšiml. A když si jednou něco usmyslí, dá si jen těžko říci. Samozřejmě, že proti vám nic nemám. Nemáte konečně nic společného s policií, ale nikomu není milé, když se tak mezi cizími lidmi přetřásá rodinná tragédie. A kromě toho je to jen zbytečné utrácení peněz, protože toho Housmera Angela stejně vypátrat nemůžete. Velice se mýlíte, řekl Holmes klidně. Mám všechny důvody k přesvědčení, že se mi podaří pána Housmera Angela přeci jen objevit. Pan Windibank sebou viditelně trhl a upustil rukavice. To velmi rád slyším, řekl. Je pozoruhodné, poznamenal Holmes, že psací stroj mívá stejnou osobitost jako například písmo. Nenajdete dva psací stroje, které by psaly naprosto stejně, leda, že by byly zcela nové. Některá písmenka se opotřebují rychleji než ostatní a někdy jen z jedné strany. Všimněte si třeba na vašem dopise, pane Windibanku, že nad každým E je nepatrná šmouha a u R jsou téměř neznatelné vlnovky. Našel jsem ještě 14 podobných zvláštností, ale ty, o kterých jsem se zmínil, patří mezi ty nejnápadnější. Vyřizujeme na tomto stroji v kanceláři veškerou korespondenci, takže je jistě trochu opotřebovaný, odpověděl náš návštěvník a bystře se podíval pronikavýma drobnýma očima po Holmesovi. A teď vám ukážu něco skutečně zajímavého, pane Windibanku, pokračoval Holmes. Rád bych v dohledné době napsal menší monografii o vztazích psacího stroje ke zločinu.
Trochu se tímto problémem zabývám. Mám tu 4 dopisy, z jejichž obsahu jasně vysvítá, že je psal pohřešovaný muž. Jsou všechny psané na stroji. A přitom v nich mají E ve všech případech nad sebou maličkou šmouhu a u R prakticky chybí vlnovky. Ovšem zajímá-li vás to vůbec a prohlédneme-li si dopisy pod lupou, rozeznáme ještě 14 dalších charakteristických znaků, o kterých jsem se právě zmínil. Pan Windybank vyskočil ze židle a popadl klobouk. Takovými fantastickými povídačkami nemůžu ztrácet čas, pane Holmesi, řekl. Jestli dokážete toho chlapa chytit, tak ho prosím chyťte a dejte mi laskavě vědět. Jistěže, řekl Holmes, přikročil ke dveřím a otočil klíčem v zámku. Sděluji vám tedy, že jsem ho chytil. Co? Kde? Zvolal pan Windybank, zbledl, že by se v něm krve nedořezal a rozlížel se jako krysa lapená v pasti. Teď už je vám to všechno málo platné. Opravdu docela málo, řekl Holmes líbezně. Z toho už hned tak nevyklouznete, pane Windybanku. Byl to až příliš průhledný trik a udělali jste mi věru špatnou poklonu, když jste tvrdil, že tak jednoduchý problém nedokáže vyřešit. Něco tak prostinkého. Posaďte se, ať si trochu pohovoříme. Náš návštěvník sklesl se strhaným výrazem ve tváři a skrůpěje mi potu na čele. Ale žalovat mě nemůžete, vykoktal. Bohužel ne, a je mi to nesmírně líto. Ale mezi námi, pane Windybanku, dávno jsem neslyšel o tak malicherně krutém, sobeckém a bezcitném úskoku. Zopakuji vám teď sled událostí a zmíním-li se někde, laskavě mi můžete odporovat. Windybank seděl schrben na židli, s hlavou sklopenou na hrudi jako dočista zlomený člověk. Holmes si položil nohy na roh krbové římsy, opřel se s rukama v kapsách dozadu a začal mluvit spíš jako by sám k sobě než k nám. Jistý muž se oženil pro peníze s mnohem starší ženou, než byl on sám, začal Holmes. A docela s chutí utrácel i peníze její dcery, alespoň pokud s nimi bydlela. Na lidi v jejich postavení to byla slušná částka a kdyby o ní měl přijít, citelně by jim chyběla. Stálo tedy za trochu námahy nějak si peníze udržet. Dcera byla hodná, milá, úslužná, ale i emočně založená a dobrosrdečná a bylo jasné, že při svých značných osobních přednostech a se svým byť nevelkým, ale významným příjmem jistě nezůstane dlouho svobodná. Její sňatek by ovšem znamenal ztrátu stovky liber ročně. A co tedy podnikne nevlastní otec, aby mu zabránil? Samozřejmě, že se všemožně snaží, aby děvče sedělo stále doma a zakazuje jí vyhledávat společnost stejně starých lidí. Brzy však pochopí, že ani tohle nevyřeší situaci navždy. Dívka je neklidná, trvá na svých právech a konečně oznámí, že se pevně rozhodla jít na jistý ples. Co na to udělá mazaný otčím? Přijde s nápadem, svědčící spíše o chytré hlavě, nežli o laskavém a dobrém srdci. Se souhlasem a s pomocí své ženy se přestrojí, zakryje si pronikavé oči tmavými brýlemi, obličej si zamaskuje knírem a hustými licousy, zvučný hlas stlumí do lichotivého šepotu a protože se navíc může spolehnout na dívčinu krátkozrakost, vydává se za pana Housmera Angela a jako její ctitel jí vlastně znemožní, aby si našla ctitele jiné. Byl to nejdřív jen vtip, zaúpil náš návštěvník.
Vůbec nás nenapadlo, že by se mohla tak nadchnout. I to je dost možné. Ale ať už jste to mysleli, jak chtěli, mladá dáma se rozhodně nadchla a protože byla přesvědčena, že otčím je ve Francii, žádnou lest ani netušila. Zájem nápadníka jí lichotil tím víc, čím hlasitěji jej vychvalovala její matka. Potom začal pan Angel docházet do domu, protože bylo zřejmé, že má-li celá věc splnit svůj účel, je potřeba jí dovést co nejdále. Scházel se s dívkou, dokonce se s ní i zasnoubil, aby měl jistotu, že nenalezne zalíbení v jakémkoliv jiném muži. Ale napořád se v takovém podvodu nedalo pokračovat. Nemohli jste také věčně přestírat své zájezdy do Francie. Zbývalo mu jen skončit celou záležitost tak dramaticky, aby na ní děvče do smrti nezapomnělo a neohlíželo se nějakou dobu po jiném nápadníkovi. Proto musela slečna Sutherlandová přísahat s rukou na Bibli věrnost a proto jí ještě to ráno před svatbou pan Angel naznačoval, že by se mu něco hrozného mohlo státi. James Windibank si přál, aby Marie Sutherlandová zůstala připoutána k housmeru Angelovi. Nevěděla nikdy s jistotou, jaký ho vlastně potkal osud, a alespoň 10 let by se pro žádného jiného muže ani nenadchla. Dovezl ji až ke kostelním dveřím a protože již dále nemohl, šikovně zmizel pomocí starého triku. Jedněmi dveřmi do kočáru dovnitř a druhými zase ven. Tak se, alespoň dle mého názoru, všechno se běhlo, pane Windibanku. Zatímco Holmes hovořil, nabyl náš návštěvník zas něco ze své sebejistoty a nyní povstal ze židle s chladným úsměškem na svém bledém obličeji. Třeba to tak je a třeba taky ne, pane Holmesi, řekl. Ale když už jste tak chytrý, měl byste také vědět, že zákon porušujete vy a ne já. Já neudělal od začátku nic, co by se dalo žalovat, za to vy se vystavujete stíhání za ohrožování a nezákonné omezování svobody, jestli okamžitě neodemknete. Jak správně říkáte, zákon vás skutečně postihnout nemůže, řekl Holmes, když odmykal a zprutka otvíral dveře. Ale jakživ si nikdo nezasloužil potrestání tak jako vy. Kdyby měla ta mladá dáma bratra či přítele, měl by vám pěkně napráskat. Ale u všech děsů, pokračoval celý zrudlý v obličeji, když viděl, jak se Windibank krutě ušklíbá. Nepatří to sice k mým povinnostem vůči klience, ale mám tady zrovna po ruce bič a s náramnou radostí. 2 rychlými skoky přiskočil k bičíku, ale nežli jej stačil uchopit, rozlehl se na schodech divný dusot, těžké dveře se zabouchly a z okna jsme viděli pana Jamese Windibanka, jak pádí, co mu nohy stačí, dolů ulicí. Je to ale chladnokrevný mizera, zvolal Holmes a znovu se vrhl do křesla. Ten se bude dopouštět pořád těžších a těžších zločinů a jednou provede něco tak zlého, že skončí na šibenici. Ale z určitého hlediska nebyl ten případ tak docela bez zajímavosti. Pořád ještě nechápu, jak jste na to všechno přišel, poznamenal jsem. Víte, hned od začátku mi bylo samozřejmě jasné, že Housmer Angel musel mít ke svému podivnému počínání skutečně pádný důvod. A stejně tak mi bylo jasné, že z celého případu, pokud jsme do něho byli zasvěceni, těžil jen dívčinin nevlastní otec. Velmi výmluvná byla i ona okolnost, že ti 2 muži se nikdy nesetkali a že jeden z nich se objevoval jedině tehdy, když ten druhý odjel.
Stejně tak nápadné byly i tmavé brýle a podivný hlas, který stejně jako husté licou si napovídali, že by mohlo jít o přestrojení. Mé podezření se pak naprosto potvrdilo podivuhodným zvykem pana Angela psát na stroji i podpis, neboť to ovšem naznačovalo, že dívka zná velmi dobře jeho rukopis a poznala by jej i z kratičkého textu. Jak vidíte, ukazovala všechna fakta i s mnoha dalšími podrobnostmi jediným směrem. Ale jak jste si je ověřil? Jakmile jsem se znal, o koho jde, snadno jsem si své mínění potvrdil. Viděl jsem, u které firmy pan Windibank pracuje. Přečetl jsem si uveřejněný popis a když jsem z něho vyloučil vše, co patřilo k přestrojení, licousy, brýle a zvláštní hlas, poslal jsem jej firmě s žádostí, aby mi laskavě sdělili, neodpovídá-li popisu některého z jejich obchodních cestujících. Všiml jsem si totiž, čím se vyznačuje jeho strojopis, a napsal jsem mu na úřední adresu, zda by k nám nemohl přijít. Jak jsem také očekával, odpověděl mi na stroji a dopis prozradil stejné nepatrné, ale charakteristické závady. Touž poštou jsem obdržel odpověď od firmy Westhouse a Marbanks Venture Street, že popis odpovídá do všech podrobností popisu jednoho z jejich zaměstnanců, pana Jamese Windibanga. Voilà tu! A co bude se slečnou Sutherlandovou? I kdybych jí to nakrásně všecko řekl, stejně mi neuvěří. Pamatujete si snad staré perské přísloví, že v nebezpečenství se vydává ten, kdo z tyhřího doupětě mládě odebere, avšak i ten, kdo ženu o sen připraví. A Hafíz má v sobě stejně moudrosti jako Horácius a stejně dobře zná i tento svět.